vaší kariéry? Dneska doslova utekli vlastně tomu nebezpečí, že prohrajete. Vyrovnali jste těsně před koncem a takhle rychlý gól prodloužit. Tak bylo to fantastické, už len to vyrovnanie, akože sme sa vrátili do zápasu a toto ako vravím, tešíme sa z toho všetci. Či myslíte, že jste zaskočil Štěpánka tou střelou? Ja som to proste iba vyskúšal a padlo to tam, on to myslím, že nevidel cez beka. Proste som rád, že to padlo. Zažil jste někdy takovouhle euforii? Vyhráli jste 12 zápasů v řadě. Určite nejako, ja som v play-off nikdy ďaleko nedošiel a toto je prvý môj titul klubový, takže určite nikdy. Je to nádherná tečka vlastně za tím vaším návratem do extraligy. Zažil jste někdy 12 vítězných zápasů playoff? Ne, samozřejmě ne, tohle je něco úplně výjimečného a fantastický pocit a gratulace všem, samozřejmě divákům, kteří nám fandili celý rok, ale je to práce mnoha lidí, prostě managementu, trenérů, prostě lidí okolo týmu, lidí v kanceláři, kteří nejsou vidět, ale kteří zažijou spoustu věcí, prostě celý jsme, je to prostě spoustu důležitých lidí, kteří to dohromady dokázali a my jsme to dokázali naladit a s obrovskou radost. Na ta euforie cítí v té situaci, kdy jste těsně před koncem prohrávali, nakonec jste to takhle rychle otočili. No co vám říct, my jsme furt věřili, že jo, my tam máme kluky, který umí dát góla, ale Píša měl fantastický playoff a dokázal to zase, že vyrovnal a po overtimeu už ani nevím, kdo to byl, prostě jsme vyhráli. Vzpomněl byste si třeba na pocit, když jste vyhrával svůj první titul, tam byl také vítězný gól v prodloužení s Jihlavou. Taky. Velice podobný pocit, ale už je hrozně dávno. Jak osobně, bylo to vaše nejlepší playoff? Tak jako určitě, i vzhledem k tomu, že jsme vyhráli, já mám dobrý vzpomínky na loňský rok a jsem šťastný, že se to takhle zopakovalo a jsem rád, že jsme to dotáhli. Kde se brala ta neuvěřitelná vnitřní síla týmu, 12 vítězství v řadě? Tak já si myslím, že tady se sešel výborný mančaft, výborná parta lidí a jak kolem hokeje, tak mančaftu a jsem za to jedině rád. Ukazuje to i, jak jste dneska dokázali ten zápas otočit na poslední chvíli. Tak my jsme věřili až do konce, my jsme nechtěli už se stěhovat zpátky do Pardubic a chtěli jsme to vyrovnat a rozhodnout tady a to se naštěstí povedlo. Jsou to podobné pocity jako před 5 lety? Tak určitě, tak pokaždý člověk jako něco vyhraje, jsou krásné pocity, kvůli kterým jsme to hráli celý rok a kvůli kterým jsme vlastně začali v letní přípravě trénovat, takže jsme rádi, že se to takhle zúročilo hrozně moc. Je to symbolické, že za vámi stála legenda pardubická, která se vrátila ke kariéře. Tak určitě, my jsme mu všichni vděční, protože to, co předváděl celý playoff a celou sezónu, bylo neskutečný a patří mu za to veliký dík. Petře, díky a moc gratuluju. Symbolické před 8 lety, taky tady ve Vítkovicích, i když na jiné střídačce jste slavil titul. Tak je to pravda. Přiznám se, že dneska jsem na to vůbec nemyslel, ale teď už jsem si to uvědomil tady na ledě, že jsem to tady už jednou zažil a je to stejně nádherný pocit jako tenkrát. Čím byl tento tým tak výjimečný? 12 výher v řadě, to nikdo nedokázal v playoff. Já si myslím, že jsme se strašně semkli v playoffu, že ten manšaft kolem Dominika držel strašně při sobě a hrál disciplinovaně s obrovským nasazením. Hráči byli schopni prostě tam jít jeden za druhýho, když se udělala chyba, nikdo si nic nevyčítal a byl tam obrovský týmový duch. Dával vám tohle víru i na konci dneska, kdy jste prohrávali? Já si myslím, že určitě, protože jsme si věřili do poslední chvíle a přesto, že jsme prohrávali v tom závěru, tak jsme prostě věřili, že to může vyjít a bohu díky to vyšlo.